Ahoj všem, já vás všechny zdravím na tomto kanále. Jmenuji se Sebastian Klimt, jsem osobní a online silově kondiční trenér zde v pražském Prisma Institute a po dlouhé době překonávání jsem se rozhodl natočit své první YouTube video. Na tomto YouTube kanálu bych se chtěl věnovat videím týkající se lifestylu, tréninku, optimalizace zdraví, suplementaci, výživě a podobně. V tomto prvním videu bych s vámi rád rozebral, jak probíhala příprava na můj první Hyrox závod. Rád bych vám předal nějaké efektivní rady a tipy do přípravy, zpětně i z mé osobní zkušenosti a z trenérského pohledu a rád bych tento závod rozebral dopodrobna, do detailů, jak se připravit, z čeho se vlastně skládá, jak jsem postupoval v přípravě, jak se nastavit tréninkový split, regeneraci a další faktory. Doufám, že se vám video a celkově moje tvorba tady na YouTube bude líbit a budu moc rád za veškerou zpětnou vazbu v komentářích nebo na zprávách na Instagramu. Hyrox je silově vytrvalostní závod, jehož podstatou je absolvování 1 kilometru běhu, mezi které jsou vloženy silově kondiční stanoviště. Celkem se běží 8 km a účastník musí absolvovat 8 stanovišť. Stanoviště jsou 1000 metrů na skiergu, 50 metrů tlačení sání, 50 metrů tažení sání, 80 metrů angličáků s broadjumpem, veslovací trenažér 1000 metrů, farmářská chůze s kettlebelly na 200 metrů, výpadová chůze s sandbagem na zádech na 100 metrů a jako poslední wallbally s medicimbalem na 100 opakování. Váhy u stanovišť se vlastně liší napříč kategoriemi a cílem toho závodu je zdolat toto vše za co nejkratší čas. Jako první bych rád rozebral běžeckou část. Závod Hyrox se více než z poloviny skládá z běhu. Proto bychom se v tréninkovém procesu měli zaměřit jak na kondiční tréninky specifické pro disciplíny z Hyroxu, tak i na běžecké tréninky. Já jsem kvůli specificitě závodu zvolil jednou týdně běh o delším objemu a zároveň intervalové běhy na trénování vyšších rychlostí. Velmi důležitým faktorem je také v tréninku simulovat podmínky závodu, což znamená naučit se běhat po náročnější silové disciplíně, jako může být například tlačení sání nebo výpadová chůze. Disciplíny v Hyroxu jsou z velké většiny dominantní na spodní polovinu těla, což má za následek mnohonásobně vyšší únavu dolní poloviny těla než při klasickém běhu. Také je důležité zmínit, že po absolvování každé další disciplíny a každým dalším uběhnutým kilometrem se tato únava spodní poloviny těla dále prohlubuje a zhoršuje. Proto je velmi důležitým faktorem v přípravě naučit se běhat po absolvování nějaké náročnější silově kondiční disciplíně na dolní polovinu těla. Na Hyrox jsem specificky trénoval 2 až 3krát týdně formou kruhových tréninků. K tomu jsem 2krát týdně zařazoval silový trénink na horní polovinu těla a jednou týdně dolní polovinu těla. Jelikož byl objem v rámci týdenního mikrocyklu celkově vyšší na únavu dolní poloviny těla, rozhodl jsem se objem silových tréninků na dolní polovinu těla zredukovat na frekvenci jednou týdně. Frekvence běžeckých tréninků byla 2krát týdně. Mezi tréninkové metody, které jsem využíval pro většinu mých specifických tréninků pro Hyrox, patří EMOM, M-Rap, Round for Time a nebo modifikovaný Strongman. Pro monitoring tréninků a zpětnou vazbu jsem používal mobilní aplikaci Train Heroic, kterou již dlouhodobě využívám pro osobní tréninky
i pro online coaching. Dalším důležitým faktorem v přípravě byla specificita tréninku, což znamená, že čím blíže jsem byl datu závodu, tím více jsem se snažil simulovat vlastně samotný ten Hyrox závod. Na začátku přípravy jsem se zaměřoval spíše na budování aerobní kapacity, na tréninky o delším objemu, ale nižší intenzitě a čím blíže jsem byl závodu, tím více jsem zařazoval specifické disciplíny, které se vyskytují v samotném závodě a také v daných parametrech, takže sáně se stejnou váhou, ski erg na stejnou vzdálenost a tak dále. Tou nejlepší strategií, jak se na Hyrox závod připravit, je dle mého názoru si týdenní tréninkový mikrocyklus rozdělit na silové tréninky, horní a dolní poloviny těla, po případě full body tréninky, dále zařadit 2 až 3 tréninkové jednotky zaměřené na běh a 1 až 2 specifické Hyrox tréninky. Vše ale závisí na tréninkových a časových možnostech daného jedince a proto by měl přístup a příprava probíhat na individuální bázi. Kvalitní výživa a dostatečná regenerace by pro nás měla být v přípravě klíčovým faktorem. Z vlastní zkušenosti jsem se v přípravě na Hyrox zaměřil na celkové navýšení energetického příjmu s důrazem na vysoký počet bílkovin a také zvýšený počet komplexních sacharidů ve stravě, jelikož u většiny tréninkových jednotek pro nás bude primárním energetickým zdrojem glykogen, proto dává smysl ve stravě lehce navýšit příjem sacharidů. Pro optimální regeneraci a podávání co nejlepších výkonů jsem se zaměřil na dostatečný příjem elektrolytů, kvalitních bílkovin a kvalitního spánku. Kvalitní spánek by měl být vždy prioritou číslo 1, pokud nám jde o co nejlepší regeneraci. Další nástroje, kterých jsem využíval pro optimální zotavení mezi tréninky, byla saunování, lymfatické kalhoty, terapie červeným světlem, terapie chladem a otužování a tak dále. V den závodu a den před závodem jsem se zaměřil na navýšení počtu sacharidů ve stravě a také na zvýšený příjem elektrolytů a dostatečnou hydrataci. Tento bod velmi souvisí s předchozím bodem. Pro autoregulaci v tréninkovém procesu můžeme použít objektivní a subjektivní data. Mezi objektivní data můžeme zařadit například Garmin hodinky, které já sám používám pro sledování kvality spánku, variability srdeční frekvence nebo klidové srdeční frekvence. Dále se můžeme zařadit Oura Ring nebo například náramek Whoop. Tyto přístroje pro nás můžou být užitečné s využitím subjektivních dat. V přípravě je potřeba naslouchat svému tělu a pokud je potřeba, tak udělat změny. Před každým tréninkem bychom si měli zhodnotit, jak se subjektivně cítíme. Pokud se necítíme dostatečně připraveni na intenzivní tréninky, není potřeba hned tréninky rušit. Můžeme například trénink specifický na Hyrox o vyšší intenzitě vyměnit za trénink mobility nebo trénink zóny 2 s dýchání nosem, dlouhodobá cyklická činnost. Naše tělo bude stále z tréninku benefitovat a nemusíme například zbytečně riskovat zranění, přetrénování nebo vyhoření. Pomocí autoregulace a úprav v tréninkovém procesu můžeme dosáhnout progresu, který bude trvat mnohem déle a bude dlouhodobě udržitelný. Koncept Hyrox závodu je velmi unikátním závodem, který má za mě obrovský potenciál do budoucna. Pokud se na Hyrox závod chystáte, tak bych určitě doporučil přípravu nepodcenit, systematicky si ji připravit a být vytrvalý a konzistentní. Pokud máte k videu nebo k tréninkovému procesu jakékoliv dotazy, neváhejte se mi ozvat v sekci komentářů nebo ve zprávách na Instagramu. Doufám, že se vám video líbilo, že jste mě trošku blíž mohli poznat jako člověka a budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Díky, mějte se.